prosím. Kachlička, dobrý den, to seš ty, Miluško? Ano. No, já volám, jestli víš, že mám svátek. Ježiš, to nevím. No jo, je Eduarda, mám svátek. Já teď nevím vůbec, kým mluvím. Tak já volám, jestli mi nechceš něco popřát hezkýho třeba. Ale jo, přeju ti všechno nejlepší, ale já nějak si do tebe nespomínám. Tak já ti, Miluško, moc děkuju za přání teda. Tak to je pěkný přání, když jsi o něj musel říct, ale já no opravdu právě nevím. No, to je... A ještě bych se právě chtěl zeptat, Miluško, ano? Jestli mi nechceš dát nějaký dárek třeba. Jo, teď já ani vůbec nevím, kde bydlíš a kde se nacházíš. Já bydlím teďka v Rápoticích, víš? Kde? V Horních Rápoticích teď bydlím. Ježiš, já vůbec nevím, kde to je. Takže když tak, ten dáreček bys mi mohla poslat poštou. No jo, dobře. Tak něco vyber hezkýho, jo? No, dobře, jo. A kdyby nějakou knížku, Miluško, tak spíš nějakýma velkýma písmenama. Dobře, tak všechno nejlepší. Tak jo. Ty velký písmena budu hledat. Tak jo. Miluško, no. Seš moc hodná, měj se pěkně, ahoj. Ty taky, ahoj.